Vítejte u dalšího videa, kde se tentokrát podíváme na 15 děsivých videí, které jsem našel na TikToku. Pokud nemáte ještě odběr, tak to určitě napravte a přidejte se do naší komunity. Pokud máte zájem mě sledovat i na Instagramu, odkaz najdete v popisku videa. Začínáme! Chůva. Mnoho lidí v dnešní době používá chůvy, které přenášejí zvuk z pokoje dítěte jako vysílačka. Jsou i takové, které dokáží přenášet i živé video. V tomhle videu měla autorka videa právě tuhle chůvu. Jednou v noci z ní slyšela divné zvuky, rozhodla se tedy podívat na video, co se tam děje. Jakmile ale spatřila to, co uvidíte, tak ji to dost vyděsilo. Jak jsme mohli vidět, tak v jeden okamžik se přímo před kamerou chůvy objevila tahle hlava, která se dívala přímo do ní. Autorka dle jí slov zůstala v šoku, protože v ten okamžik byla s dítětem sama doma. Co byste dělali vy na jejím místě? Skříň. V tomhle videu autor vyzkouší experiment, kdy chce natočit něco, co dle něj již delší dobu žije v jeho skříni, ale nikdy to sám neviděl. Pokaždé vždy jen slýchával zvuky, jako kdyby někdo klepal na dveře. Rozhodl se tedy, že zapne nahrávání a zkusí několikrát zhasnout a rozsvítit světlo. Ke konci videa dokáže zachytit něco dost zvláštního. Jakmile autor naposledy zasne, můžeme vidět tuhle malou postavu, která vykoukne zpoza dveří. I když se z největší pravděpodobností jedná o fake, tak musím říct, že je dost povedený. Co si myslíte? Postava. Mnoho lidí si myslí, že se v jejich domě vyskytuje duch nebo něco nadpřirozeného. Autor tohoto videa právě mezi ty patří. Již další dobu má neustále pocit, že není doma sám a že ho něco sleduje. Jednou v noci musel na chvilku odběhnout ven. Využil tedy příležitosti a položil kameru doprostřed místnosti s tím, že doufá, že něco zachytí. Jakmile se vrátil a ihned se podíval na záznam, nemohl uvěřit vlastním očím. I hned na začátku videa vidíme, jak se světlo v chodbě samo od sebe vypne a o malý okamžik se otevřou dveře. To nejděsivější ale přijde v okamžik, kdy vidíme stínovou postavu, která jakoby prošla z dmy. Co si myslíte, jedná se opravdu o nějakého ducha, anebo je to fake? Židle. Nyní se podíváme na dvě videa od stejného autora, který byl na prozkoumavačce v opuštěné budově. V jednu chvíli totiž dokázal natočit něco, co se v jeden okamžik stalo pro něj dokonce i nebezpečné. Sledujte. بسم الله الرحمن الرحيم لا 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 طب انت وين وينك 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 حرقه قدامي كمان مرة مش عارف بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ترميز اظهر لي اذا انت موجود بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه اخوان اخوان راس
بسم الله. Jak jsme mohli vidět, tak v obou videích dominovala tato židle, která byla dvakrát hozena na autora, jako kdyby ji někdo hodil s úmyslem ho zranit. Co byste dělali v okamžik, kdyby se vám tohle stalo? Chlapec. Máme zde ještě jedno video od stejného autora, který natočil dvě předešlé videa se židlí. Tentokrát se ale nachází v jiném domě, který je dle autora také opuštěný. Změní ale názor ve chvíli, kdy dokáže natočit pravděpodobně ducha malého chlapce. Takit. Hejo. To bym temín. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم انا متاكد يا اخوان وكان موجود. Hned od začátku videa uvidíme tohoto chlapce, který stojí nehybně na druhé straně domu. Po chvíli se schová za roh. Autor ale i hned reaguje a běží se podívat, kam chlapec zmizel. Jak ale můžeme vidět, tak už po něm není ani stopy. Co si o tom myslíte? Jak by tak rychle dokázal chlapec zmizet? Postavička. Autor již delší dobu vlastní jednu vánoční postavičku. Od té doby, co ji má doma, tak ji neustále vídá na jiných místech, než ji položil, anebo jinak položenou, než byla. V jeden okamžik už toho měl autor dost a rozhodl se udělat experiment, kdy ji přilepí páskama ke zdi a natočí na ní kameru, zda nezachytí, jak se pohybuje. Po krátké chvíli, když šel spát, dokázal natočit to, v co doufal. Even the candle went out. Co si myslíte o tomhle videu? Opravdu se dokáže panenka sama hýbat, a nebo je proto i nevysvětlení? Napište mi to do komentářů. Dítě. Máme zde další video, které pochází z chůvy, která nahrává živé video. Autorka dostala upozornění, že se na chůvě něco děje a že to má zkontrolovat. Ve chvíli, kdy se podívala, co natočila, zůstal jí rozum stát. Po chvíli můžeme vidět, jak se vedle postýlky objeví tento obličej, který se s úsměvem dívá na dítě. To nejděsivější ale přijde v okamžik, kdy zjistíme, že se v tu dobu tam nikdo s dítětem nenacházel. Jaký máte názor na tohle video? Sám doma. Autor byl sám doma, protože jeho přítelkyně jel navštívit svoji rodinu mimo město. To by nebylo zas až tak divný do té doby, dokud se v noci neprobudil s tím, že vedle něj v místnosti slyší někoho dýchat. Sledujte. Podle emocí autora, kde je úplně potichu a brečí, usuzuji, že v jeho pokoji byl opravdu někdo, kdo tam neměl co dělat. Já být v situaci autora, tak bych byl stejně paralyzován, jako je on. Co byste dělali vy, kdybyste zjistili, že je někdo v pokoji s vámi? Na schodech. Autor natáčel na TikTok video, kde tančí. To by nebylo nic zvláštního. To nejděsivější ale je to, že autor dokázal na video zachytit i to, o čem neměl ani tušení.
V jednu chvíli, kdy autor tančí, si můžeme za ním na schodech všimnout této hlavy, která vykukuje zpoza rohu a následně i hned zmizí. Autor k videu následně dodal, že byl v domě natáčení sám doma a vůbec neví, kdo nebo co by to mohlo být. Na silnici. Autor byl právě na cestě domů z práce. Díky tomu, že končí v práci v noci, tak vždycky musí jezdit domů přes místa, kde není vůbec světlo. Právě v tomhle úseku dokázal na kameru v autě zachytit něco, co ještě nikdy v životě neviděl. Sledujte. Už od začátku videa můžeme v dáli vidět bílou postavu, která přechází přes silnici. Jakmile se k ní autor dostane blíž a zastaví, vidíme, že i obličej postavy je celý bílý. Co si myslíte o tomhle videu? Pokud si myslíte, že to je fake, tak co by uprostřed noci dělal člověk takhle u pole? Duch. Tohle video mělo být původně pouze jen videovzkaz pro kamarádku autora. V jednu chvíli ale autor uslyšel z chodby divné zvuky. Rozhodl se tedy, že se tam půjde podívat. Následně až pak zjistil, že se u něj doma děje pravděpodobně něco, co se nedá jen tak vysvětlit. Literally hate you, bitch. How the fuck do you expect to make money, Julie, if you don't like to work? Julie, my door just fucking opened. What? No, stop. What the fuck? What the fucking fuck? It's not even that late. Kevin's not home from work yet. What the hell? My god. What the fucking no. Oh! No. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Julie, you're fucking lying. You're fucking lying. Oh! No. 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 What the f- Co si myslíte? Opravdu se uvnitř autorova domu vyskytují paranormální jevy, anebo je to vše nahrané? Aktivita. Autor se jednou v noci vydal do jednoho opuštěného domu v blízkosti jeho domu. Tento dům chtěl vždy prozkoumat, protože se říkalo, že se uvnitř děje mnoho nevysvětlitelných jevů. Jakmile se autor chvíli uvnitř procházel, došel do jedné místnosti, kde se začalo dít pár dost zajímavých jevů. Sledujte. Allahu akbar! Allahu akbar! Jak můžeme vidět, tak to, co se o domu říkalo, je ve skutečnosti pravda. Jaký máte názor na tohle video? Opravdu se uvnitř vyskytuje aktivní duch, anebo se jedná o podvrh? Šatník. Autor tohoto videa začal slýchávat podobně zvuky, jako kdyby tam někdo s ním byl. Rozhodl se tedy, že bude u sebe pořád nosit mobil a jakmile něco uslyší, tak zapne nahrávání a jde zjistit, co se děje. V tomhle videu uvidíme právě tento případ. Tím video i končí. Lekli jste se? Napište mi to do komentářů. V noci. Autorka společně se svým přítelem byli v noci na cestě domů z kina. V jednu chvíli si ale autorka všimla, že sleduje jeden muž. Díky tomu, že byli v autě a on šel pěšky, tak tomu nevěnovali tolik pozornosti a prostě odjeli. V jeden okamžik se ale ocitli v jednosměrce a uviděli opět stejného muže, jak jde přímo k ním. Autorka neváhala a začala natáčet. I'm scared. Get out now! Please go! Are you actually crying? Go! Go! He's scaring me! Oh, oh my, put your head down! Put your head down! Michael, I'm so scared! He had a gun, he had a gun, he had a gun. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the
Ve videu jsme mohli i slyšet, jak muž na ně něco pokřikuje. Následně autorka ještě k videu napsala, že viděla dalšího muže, který byl těsně za mužem v bílém a vytahl před autem autorky zbraň a mířil na ně. Dle emocí autorky si myslím, že se v tomhle případě nejedná o fake. Co si myslíte vy?